Takže vaši diváci, vás vítám u dalšího partu ze show let's play na hru Forest. Minulý díl, který byl zhruba před, nevím, týdnem, bez se jsem si streamoval a stavil jsem a tak dál. Jsem dodělal většinu věcí, co tady se potřeba dodělat a dneska budeme dělat něco na tamhle té druhé straně. <laughs> na odvrácené straně síly, což já už jsem z toho část dělal. Hlavně to, že jsem si to navrhl, protože to byla fakt strašná věc, to mě věřte. A vyšel mezi tím update, takže já vám ukážu, co přidali novýho, je to fakt super. Jinak tady kolem té králíkárny, běhá králík, který jsem asi, ne určitě, že jo, ok, fail. <laughs> tak, uh, mám tady nějaký králíky, co jsem si donesl, nebo králíky, Já už jsou to králíci, to předtím byli zajíci. Oh, že to kruž, to milí, ok. <laughs> tak jo, uh, vyšel update, přidal pár věcí, které jsou docela dobrý, nebudu říkat, že ne. Uh, jeden z nich je to, že přidali vaky na tyčky a na kamení, takže na to se kouknem. Na kamení se dělá tuším tři, ne, tři, jeden, dva, tři, takhle. A máte rozšířený, dal by se říct inventář, o dalších pět kamenů, teď si myslím, myslím, že o pět. Kruci, a... Počkej, vodes? Ne, no. Vokoliv kudně. Jo, opět, dobrý. Takže máte celkem 10 kamenů, což je docela fajn, protože <laughs> proč ne, že jo? Navíc to zvětší trošku inventář, no a útyček to je 20, takže úplně super. Tady a u těch tyček, tam se to dělá jak ty jo, teďka přemýšlím kruci, jak mám zabít králíka, já jsem to ještě nedělal, <laughs> nebo takhle dělal, ale no. sorry kámo, je mi líto. Čekaj, to mám jeho kůži, kruci. <laughs> to mě zajímalo. Aha. OK. OK, takže já ho můžu pustit, ale... Králík. Je naživu. Běhá mi tu po ostrově. Takže já ho musím zabít takhle, ježíš, to je kretenský. <laughs> a když s tím chodí moc dlouho, tak zase umře a oh, škoda králíka, no ale počkej, já ho nechám, že tady, jo, tady jsou dva, takže ty by se relativně mohli rozmnežit. rozmnožit. nevím přesně, jak to funguje, já jsem to ještě ani netestoval. Pojď sem, ty potvoro. Ne, ne, nepůjdeš po ten barák, vole. Kde seš? ty potvoro malá, já ještě já tě chytím. Kvaze se zmizel. Sen a králíka, ty vole. Mhm, on mi vlezl za, za nemým kámnom, dobře. Uh, každopádně co se dělá možná i z jednoho. Tři, takhle. Jo počkej, já potřebuji se ještě udělat víc. <laughs> Více lan. Ten se možná dělá dokonce jenom z jednoho, já myslím, že ze dvou. Hovno, z jednoho, lol. Super. Takže máte takhle toto a máte na 20. <laughs> co bych tomu říct? Každopádně, já jsem uh, na live streamu, který jsme měli o Nedá, uh, dělal toto, což je taková místnost, která povede na druhou stranu, Vy už vidíte, co tam je. A tady na té druhé straně bude tohle, což je aktuálně kurva veliký, <laughs> to nebudu říkat, že ne, a uh, jinak tady je fejková jeskyně, nebo vlastně někde tady nějaká jeskyně bude, takže v případě tady aby uh, jsme semka udělali někdy v budoucnu nějaký vchod. Každopádně tohle jsem uh, dělal docela dlouho. Ono se to může zdát jako blbost, že něco takového. Ale ono to vypadá fakt dost dobře z výšky, To za prvý. A za druhý potřebu, aby to mělo netradiční tvar, aby ta střecha šla udělat tím stylem, aby, aby to prostě šlo udělat. Tím pádem, když to bude vypadat takhle, tak ta střecha potom bude vypadat vodost líp, než bych ji dělal normálně. Jinak je to... Tady jich mám pět, the fuck. Tady jich mám taky pět? Tady mám čtyři. No, ale není to perfektní, no. Tak jako... <laughs> Co se dá dělat? Každopádně vypadá to zhruba takhle, je to... Je to osmiúhelník, takže celá myslím, že je dobrý. No a dnešním úkolem je to postavit, což bude prdel, následně potom budu ještě stavět a tady jednu platformu, aby se to dalo napojit na tenhle most a z toho mostu to pak povedu, ono to bude ještě o trošku výš, protože já mám v plánu tam udělat ještě dalo by se říct takové mezi, jak to nazvat, takovou prostě mezičást, ve který to bude vyložený kamenama na to bude už mé podlaha, na kterou se bude stavit střecha. Tím pádem to čistě hypoteticky bude vypadat tak, že... Já nevím ani jak to bude pořádně vypadat, to jsem ještě netestoval. Takže takhle to vypadá v teďka a já se vám ozvu, až budu mít aspoň část udělanou, nebo až semka vozím dostatek dřeva a budeme to stavět. Takže jo, uvidíme se za chvilku. Tak jo, já už to mám naložený, konečně. <laughs> Trvalo to docela dlouho, ku podivu. On no, se to nezdá, ale dopravit semka až od tam a dřevo je docela námaha. Každopádně, my teďka, jediný, co mě čeká, tak se musím otočit a plouci to směrem semka, což bude sranda, protože tady ten vor má strašnou tendenci se převracet. Já nevím, proč to dělá, ale dobrý. Ačeku, ono tady, tady otočit v SAD, lol, co mě neviděl. Ha, hustý. Takže my se teďka doplujeme semka. Ne, ne, ne. Tak, dobrý. A, no a tady teďka to musím vyložit, poskládat. OK, dá to do toho. Což bude trošku asi těžší, jak tak vidím. Počkej, šup. Že to otočíme trošku. Tak. No tady to Ečko je docela, do jako na hovno, že ono to zase na jednu stranu může od, odstrčit celou tu loď a na druhou stranu to zase nemusí odstrčit loď, ale může to vzít dřevo, takže Jo, to by si s tím trošku měli pohrát. <laughs> Přesně takhle. OK. Dobře. <laughs> Znova to budu muset udělat. Každopádně tohle bude ještě chvilku trvat, takže já sám ozvu aspoň, až to budu mít z půlky, protože tohle je fakt jako docela nadlouho. Tak jo, mám to už postavený aspoň z té půlky, nebo no, řekli bych, že z půlky, protože zbývá jenom 161 na třeba. A vypadá to v tuhle chvíli takhle. Uh, už teď dodělávám tady tu druhou stranu, že říkám, půjdu rovnou už dělat. Tady ten vršek, no uvidíme jak to bude dlouho ještě trvat, každopádně je to fakt docela dlouhý, <laughs> nebudu říkat že ne, protože ono je jenom to dřevo, pokácet, což je docela dobře s dynamitem, který já nemám, prostě jsem kokot, a tady jde docela dobře, ale jakmile si tady pokoušíte to dělat ručně, tak to je potrat, do prdele, toto je fakt, tohle je fakt něco strašného, to se mi stává furt, tyhle. tady toto, nechávám fakt, prošek jako ty vývojáři, neudělej to, že Ečko nebude prostě na odrážení té lodě od, od tady toho, nemám tu kládu tady, uh, že to prostě nebude na odrážení od, od tohohle, to je prostě, to mají prostě jeblí. Možná se to dá nikdy nastavit, já nevím, ale moc se mi teda do toho nechce. Ještě horší, když to, když to funguje vle na oboje, <laughs> že vezmete jedno dřevo a ještě k tomu se to odrazí, no. to, je, to je dobrý. Štěstí uh, se nám dá docela fajn vyskočit, nebo už jsem zjistil na to jak. Takže dobrý, v pohodě. <laughs> no nic, takže já jsem vás tady nějak informoval o tom, jak to vypadá. V tuto chvíli, už tady teda začínám dělat uh, ten vnitřek, nebo ten vršek, dalo by se říct. A no, co se dá dělat jinýho, že? Můžu už jenom, už jenom dělat to, že budu, budu pořád donášet dřevo a donášet a donášet. Se rád dělat. <laughs> Takže jo, uvidíme se zase za chvilku. Tak jo, já už to mám skoro hotový, už můžete vidět, že chybí jenom fakt málo dřeva, v tuhle chvíli 6. No a máme to hotový. Do piče, toto je fakt... Aha, to je něco strašného. Takže tak, a můžete vidět, že je večer. <laughs> se nechtělo čekat do rána, tak jsem si prostě řekl, já to postavím teďka no, co se stane, jak to nebude prd vidět. <laughs> Takže tak. Každopádně, v tuhle chvíli, když to máme hotový, jo. Super, je to v obrovský, jako to nebudu říkat, že ne, ale ono, jakmile tam bude ta střecha, tak se to bude zdát, nebo spíš bude to vodost menší. Takže, <laughs> jo, teďka to vypadá veliký, ale veliký to vůbec nebude, bude to docela malý, ku podivu. Uh, co, co dál teda potřebuju? Uh, potřebuju udělat toto, což jakýž švanda. Uh, bych to mohl udělat takhle. A jo, dobrý, to půjde, to půjde. Na teda, jak tam budu přesně pro to lézt, ale OK. A, e. a jo, dobrý, to půjde, ono sice, sice, na to budu potřebovat... Kolik, kurva? 500, 514, no to mě poser. Aha. Já mám nápad a vím, jak to udělám. <laughs> My totiž si uděláme to, že uděláme ještě další speciální loď, která sem kebe dováže další věci. <laughs> Genius Tak. Postavíme to, nevím kdy teda, ale OK. Zkusím to postavit. A jakmile to, bude, jakmile to bude hotový, tak se vám asi ozvu. Protože já teda, ono to bude hotový, já na to nasedu ještě další věci, takže ono to asi chvilku bude trvat. Tím pádem tam hodíme menších střích a... Jo. Bude to zajímavý. <laughs> Doufám, že dneska ještě doděláme aspoň ty šutry, když ono teda jako 500 514 šutrů, jako je fakt dost. To bych sebe k No, co se dá dělat? Tak jo, já donesu teda nějaký lano ještě, který ho bych ho asi mohl vykraftit teďka. Jak lano se kraftí takhle, pokud to nevíte. Tak už jsem dokonce zjistil, jak se kraftí boty, ale nemám na to kůži, takže... No, asi ne, asi to nevykraftím. No a potřebuji ještě jednu tyčku. Ty tady není nikde jedna tyčka? Ty se <laughs> to si já prdel. to to je tak, když si postavíte tvé barák někde, kde to je, stojí úplně za hovno z materiálu. No, co se rád dělat. Každopádně, jo, já se ozvu zase za chvilku, až to bude hotový. Tak, já to mám konečně naložený, nevím kolik to je dřeva, ale, teda dřeva, nevím kolik je to šutru, ale... Jo, je to trošku, trošku víc, určitě. <laughs> když si vezmu, že do jednoho se jich vleze tak 20, bych řekl, možná i. Ty mám raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 x 20 je pomalé, no, je 180 plus, mých 10 mám v inventáři, takže nějakých 120, co co, já fakt nevím, kolik se jich do toho vleze, takže <laughs> asi tak. A tím pádem máme to takhle naložený. Upřímně, ta loď by se měla normálně potopit podle všech fyzikálních zákonů, protože tolik, kolik je tady štru, to by ji neunesl pomalu no pomalu určitě taková loďka nebo vor. Takže asi tak. Každopádně, co nás teďka čeká, nebo spíš co mě čeká, tak je postavit to, co je tady a uvidím nakonec, jak to dopadne. <laughs> Protože upřímně, uh, jo, tohle bude ještě na trošku delší dobu, hlavně teď budu muset skákat jak pocas, abych to tam dokázal postavit, takže <laughs> jo, bude to zajímavý. No <laughs> já se vám ozvu, až to budu mít dostavený tady tuhle celou část, aspoň, nebo aspoň kousek, takhle to řeknu protože mi upřímně ono to je jako docela dost dřeva. Ještě aspoň dvě tady takovýhle uh, nádherný, úplně přenádherný, nežiši. Uh, přen, dva přenádherný tyhle vory, takže sranda, srandy kopec to bude určitě, to je jasný. Nicméně jo, já se sám ozvu zase, až to budeme mít nějak, až po nějak ve stavbě. Tak jo, vážení diváci, už to má pomaličku hotový. Trvalo to docela dlouho, ku podivu. Bo ku podivu, já jsem tak trošku s tím počítal. Každopádně jo, máme to hotový, sláva, sláva výletu. Postavil jsem to, už jsem tu. zhruba mi to trvalo, kurva, vyskoč tam. zhruba mi to trvalo nějakých, nevím kolik ani. Jsem nepočítal, ale no hodinu určitě. Protože ono se to nezdá, ale nabrat nějakých, nevím kolik tady je, do jednou se leze i 20, tak nějakých 190 A takhle to udělat třikrát tak je to docela, no není to zrovna naprdel. prdel <laughs> Každopádně jo, mám to konečně hotový, já to hlavně dělám kvůli tomu, abych si do příště... S eh. tomu tady musím furt skákat jak trotl. Eh. Tak, to bych měl hotový, pokud se nemýlim, luxus, jo dobrý, mám to Takže, eh, takhle to vlastně vypadá v tuhle chvíli Je to docela veliký, nebudeme si váhat, <laughs> to rozhodně je ale proč já jsem to vlastně stavěl takhle? Uh, za prvé, aby to líp vypadalo. To asi první věc, až z toho zásunul. bože. Uh, za aby to líp vypadalo. A za druhé, abych mohl... Uh, do příštího dílu, dal by se říct, dostavit to, co jsem nedostavil dneska. To znamená převážně tady tu... Uh, tady tu část, tu horní. No a do příštího videa tady dostavím i tenhle most, který totiž já dneska chci naplánovat tak, aby to šlo udělat. Dobře, aby to líp vypadalo. A to bych chtěl udělat zhruba někam do téhle... tady je šutr, nebo co tady je do prdáž, tak kloužu. A... Aha, tady nějaký piču zvale není schopný ani udělat pořádně ostrov. Takže já to potřebuji udělat tak, aby to šlo zhruba do půlky, co znamená tady mezi tyhle šprušle a uh, zhruba sem, řekněme. Ne, to je moc vysoko zas. <laughs> Takhle vypadá moje plánování. Ehm, uh, dobře, znova. Takže znova, znova, znova. OK, takže já to potřebuji dát semhle. Ukaž, vypadá to. Vypadá to, že to je až tak uprostřed, což ono zase tak tomu vadit ani moc nebude, nebo já ještě nevím. Každopádně jo, to by mohlo jít docela. A jo, to půjde. Je to i nějak uprostřed, takže dobrý, mělo by to splnit svůj účel. No a do příštího dílu tady teda postavím tenhle most. Tak já vám ještě dneska ukážu jednu věc, kterou jsem postavil. Ne teda dneska. Tu jsem stavil za kamerou, když jsem se nudil. Nebo ne přímo nudil, ale <laughs> přemýšlel jsem, jak udělat tady ten barák, který už je dostavený. Já jsem vám ho ještě dneska neukázal, jsem si uvědomil asi před půl hodinou. Uh, mám tady toto, což je postel, co jsem mohl vyspat, že tak tím přemýšlím. Šup, šup, no, dělej. Tak, dobře, já jsem si teda pomohl. Uh, no a jak to tady vypadá? Vlastně mám tady takhle schody nahoru, který vedou nahoru, jak jinak, tady je pořád náš vozík, který hodil salto. Tady je teda jedna takhle jako, dobře, tady je druhá. A tady vlastně vedou takhle schody nahoru, kde jsem si vytvořil takový sklad provizorní, dalo by se říct, tady mám třešní okno, což vám hnedka ukážu, jak se mi povedlo. Uh, no mám to takhle udělaný, tady nevím, proč mám skurvenou zeď, nebo zeď, skurvený celkově podlahu. Uh, tady mám sklad na všelijaké věci, a tady další věci, tady mám nějaký zbraně, bomby, takové věci, vlastně, které normálně nepoužíváte. <laughs> a pak tady mám takhle z těch hradeb, Mám tady katapult, mám tady nějaký bomby, dynamit, teda dynamit, flat, ve flatlice fletlice, světlice. A tady vlastně takhle ty hradby, které jsme si asi už ukazovali. Nebo aspoň když jsem je stavěl, tak jsem vám ukazoval, jak to zhruba vypadá. Takže takhle. No a tady jsou takhle dveře, které vedou do tohohle, což je docela zajímavá věc, kterou jsem zjistil, že jde udělat, a vypadá to až tak špatně. Pokud nejste kokot jako já, který to udělá takhle idioticky, tu střechu nad tím, ale dobrý. Takže takhle je stup a no a tady vlastně to střeční okno. Jak se mi povedlo ho udělat? Byl to fail, protože já jsem normálně hrál, že jo? Jako pro nějaký kokot s autem. A no a já jsem takhle hrál, hrál, ne, jak jsem teď chtěl dělat ty schody, že se udělám. Všecko v pohodě. najednou si říkám, ty vole, on je to nějaký divný. Když to, že tady je tolik světla. Kdu se nahoru a tady díra jako kráva, protože no, Upřímně povedlo se mi udělat to, že takhle jak jsem stavil, jak jsem tady dělal tu díru. Tak ta díra se prolnula i do, ty, do, toho, do toho, vršku. A udělal jsem ve střeše takovou díru, takže jsem si říkal, ty kule, jak bych to mohl opravit, aby to nebylo až tak špatně. Já jsem si řekl, že tady udělám stěnu, takhle to ohraničím, jako kdyby ty schody. A na vrchu si udělám takovou malou vyhlídku. Upřímně malá vyhlídka je pro mě zhruba tohle. Tam musím skočit, tak. Nemám anténu jsem si zkoušel dělat. What the fuck. Uh, no a moje vyhlídka spočívá v tomhle, takže... Jo, vypadá to hodně zajímavě. Teď jsem si udělal takový křeslo, <laughs> který si můžu sednout. A jo, vypadá to docela, myslím, že hezky. Když z druhé strany, jako nevypadá to až tak špatně, jak jsem původně čekal. Je to takový celkově docela hezký. Navíc odsaď... Uh, bych to jak krete neměl totiž postavený blbě, naopak. Uh, tak v podstatě by se dalo koukat na druhou stranu, takže se tady děláme, budu dělat jako, že sedím nebo se můžu kouknout semka, tak potom někdy v budoucnu budete vidět tu obrovský, ten můj, můj, obrovský barák, o, aka charám a další věci. No a celkově to bude vypadat dost dobře, takže, <laughs> takže jo, takže asi takhle to nějak vypadá, v tuhle chvíli už to je prakticky postavená celá tahle část, nevím co tady ještě stavit dál, to se uvidí podle toho, co přidají vývojáři a potom teda ještě kdy budou co budeme stavět tady toto, což bude docela jednoduchý, jako ono to nebude nic těžkýho, jenom takhle to udělám <laughs> a tady udělám takhle dveře, <laughs> pak jedny dveře uděláme tady, ale ty budu muset udělat asi ručně, ručuje budu muset udělat, takže zhruba takhle, já vím, že to stavím za kamerou, jako ono to je blbost sice dělat, nevím, to tak blbne teďka, ok, počkej. Takhle. Počkej, já, já to, kurva nechcu. Jsi mi tady postavila druhá stěna asi? Ne, nepostavila, aha. No tady no, prostě tohle bude měnat za kamerou. Každopádně bude to zajímavý. No a do příštího dílu teda já dodělám a, tady tu podlahu a vrhneme se na tu stavbu střechy, která bude fakt obrovská. To je úplně bez prdele, jako to bude fakt, to bude fakt obrovský. <laughs> to nebudu říkat, že ne. Takže jo, já se sám pro loučím, snad se vám tenhle díl líbil, tady ty moje lodě si asi, asi zadokuju někam tam dopředu. A pokud se vám to líbilo, já jsem samozřejmě hrozně rád. Děkuji za vaši podporu, jsem se vám ten díl líbil. Sorry, že jste museli tak dlouho čekat, ale prostě čím, čím, víc vy budete psát, že chcete další díl Forestu, tím méně já ten Forest budu vydávat. Je to jednoduchý. <laughs> Takže jo, ještě jednou děkuji, že mě podporujete a se vám ten díl líbil. Takže jo, do té doby se s tím s váma loučím a čau čau.